Krásné nedělní dopoledne, vážené dámy, vážení pánové a především vy, milí tanečníci. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala na 21. ročníku taneční soutěže Hlinecké a únorové Géčko. Jsme velmi rádi, že jste vážili cestu sem k nám do Hlinska, přestože víme, že většina z vás včera absolvovala první den na mistrovství. O to více si vaší účasti vážíme. Dovolte mi, abych vám představila ty, kteří se dnes o vás celý den budou starat, kteří vás budou hodnotit. Takže pořadatelem hlavní soutěže je Český svaz tanečního sportu, taneční klub TKG Hlinsko a taneční škola Gradus doktorky Jany Malinové. Spolupořadateli soutěže je Pardubická divize Českého svazu tanečního sportu, město Hlinsko a multifunkční centrum Hlinsko. Také máme i další partnery a těmi jsou Pardubický kraj a místní akční skupina Hlinecko. Samozřejmě nesmí chybět ani mediální partneři a těmi jsou pro dnešní den kabelová televize KIS a deníky Bohemia. Dovolte mi na tomto místě mezi námi přivítat pana inženýra Vladimíra Seifra, vedoucího městského kulturního klubu Hlinečan a zároveň zdejšího multifunkčního centra, které nám poskytuje toto výborné zázemí pro konání tanečních soutěží. Takže poprosím pana inženýra o několik slov. Děkuji Magdě Křivanové, vážené dámy, vážení pánové, milí tanečníci, srdečně vás vítám jménem městského kulturního klubu Hlinečan zde v multifunkčním centru. A já bych nejdříve rád poděkoval Janě Malinové za to, že tuto akci uspořádala, protože to je 21. ročník. A také bych chtěl rád poděkovat, asi to nečeká, ale Aleši Novákovi, protože jsme tady pořádali taneční kurz a přihlásilo se tolik mladých tanečníků, že jsme mu museli otevřít ještě druhý kurz a on nám vytrhl ten z paty a tento kurz jsme mohli otevřít, tak jemu velký dík a já jsem mu pro něj připravil malou pozornost, je tady někde, on to nečekal, takže děkuji moc, takže jsem rád, že i v Hlinsku bude mnoho dalších mladých tanečníků, potom bych vás rád pozval do nově otevřené kavárny, až půjdete domů, abyste se tam třeba i podívali, myslím si, že se nám moc podařila a povedla a na závěr vám samozřejmě přeji krásný kulturní zážitek a tanečníkům, aby se jim soutěž vydařila. Děkuji za pozornost. Děkujeme za pár hodinů slov a já bych předal slovo zpět paní doktorce Magdě Křivanové, ale tentokrát z pozice oficiální a to je jakožto předsedkyně výboru pro kulturu a památkovou péči zastupitelstva Pardubického kraje, tak jen abyste věděli, kdo je tady mezi námi, kdo vás bude i dnešním dnem dále provázet. Paní doktorka Magda Křivanová. Takže ještě jednou krásné dopoledne. Já se ujmu této dvojjediné role, dovolte mi, abych vás pozdravila jménem Pardubického kraje, abych vám vyřídila pozdravy prvního náměstka hejtmana Pardubického kraje, pana inženýra Romana Línka, v jehož gesci je právě kultura, památková péče a cestovní ruch. On se velmi omlouvá, že se dnešní soutěže nemůže účastnit osobně, protože má další pracovní povinnosti, nicméně